Tak to je první jarní labuť, Johanko. Pro tebe, protože dneska je 22. března. Třeba byl tady oficiálně první jarní den. A labutě hned si to dali do deníku a do plánu, že musí prostě se pěkně vyčistit, pěkně se protáhnout, aby byli do toho jara připraveni. Tak, ty taky, veď? To tady dvě koukají. Jsou zamilovaní. Labutě bývají hodně dlouho spolu, vlastně celý život. Oni jsou moc rádi, to je pan Labuťák a paní Labuťáková. Každé ráno do jezeru a čistí se. No já jsem to taky dělal takhle, dělám to pořád. A když jsem jezdil s tvojí maminkou od jezera k jezeru, od lesu k lesu a od moři k moři, tak jsme to taky takhle dělali. To je, viď? Tak si toho váš a taky ráno vstávej a hezky si vyčistí zoubky, protáhni se a utíkej ke sluníčku. Ahoj.